Krásný den, milí diváci. Vítejte u dalšího dílu Hustopeckého magazínu. V uplynulém týdnu jsme pro vás mapovali novinky z vedení města Hustopeče. S kamerou jsme nechyběli na country a rockbále, ani na ekumenické bohoslužbě, která zahájila týden modliteb za jednotu křesťanů. Zajímavou statistiku o našem městě si pro nás připravili i kolegyně ze správního odboru. Hustopeče v číslech. Tak by se dalo nazvat ohlédnutí hustopecké matriky za uplynulým rokem 2019. V něm se dočteme například to, že v našem městě aktuálně žije 5882 obyvatel. Průměrný věk občanů je 42 let a 249 obyvatel je starších 80 let. V Hustopečích máme 69 ulic rozdělených do 5 volebních okrsků a nachází se v nich 1885 objektů, z nichž 1125 je obydlených. Narodilo se 72 dětí a zemřelo 62 občanů. Podrobnosti najdete na webu města. Hustopeče se mohou pyšnit množstvím činorodých spolků, ale ten všeho schopný je jen jeden. A podařilo se mu dokonce proměnit omšelý sál společenského domu v dokonalý kovbojský salon se vším, co k němu patří, ale i mnohým, co byste tam rozhodně nečekali. Měsíční přestávka v dlouhodobých mistrovských soutěžích stolních tenistů utekla jako voda a začátkem ledna začala jejich druhá polovina, která rozhodne o tom, jak budou jednotlivé celky úspěšné. Prvoligoví stolní tenisté Hustopecké tělovýchovné jednoty hostili o víkendu 11. až 12. ledna na svých stolech velmi silné celky ze Severní Moravy, tělovýchovnou jednotu Ostrava a Baník Havířov. Oba porazili a získali další cenné body v prvoligové soutěži. Dobrá spolupráce hustopeckých církví je známá a jejich představitelé to potvrdili v neděli 19. ledna společnou bohoslužbou a následným posezením u kávy a čaje. Zahájili tak týden modliteb za jednotu křesťanů. Věděli jste, že svůj týden má i manželství? Letošní ročník nese podtitul Manželství v síti a věnuje se tomu, jak manželství a vztahy ovlivňuje svět digitálních technologií a jaké výzvy přináší online svět do prožívání blízkosti s našimi nejbližšími. V Hustopečích se do této iniciativy zapojíme promítáním filmů i outdoorovými aktivitami pro manželské páry na hřišti Lipová. Podrobnosti najdete na plakátech a webu města. Loupající se lak, nevýrazné lajny a oděrky všeho druhu trápí poslední rok sportovce v městské sportovní hale. Po nezdařené částečné rekonstrukci z loňského roku přechází povrch haly do majetku města a už v červnu se začne s kompletní úpravou celého povrchu. A u sportu ještě zůstaneme, protože už v úterý 28. ledna se uskuteční slavnostní vyhlašování výsledků ankety Sportovec roku 2019 města Hustopeče, do jehož hlasování se mohla zapojit široká veřejnost. Vedení města a zástupci sportovní komise ocení ty nejlepší hustopecké reprezentanty v 17 hodin poprvé v sále nového kina. Po delší době jsme s kamerou zavítali i do městské knihovny, kde si ve čtvrtek 23. ledna posluchači vyslechli zajímavou přednášku Lenky Kopřivové o osudu Chorvatů, kteří v 16. století přišli na Moravu a až do roku 1948 si zde uchovali svou jedinečnou kulturu i jazyk. Všeobecný nárůst dopravy a s tím související komplikace se nevyhýbají ani Hustopečím. Již před časem proto vedení města nechalo vypracovat generál dopravy a od letošního roku navíc Rada města Hustopeče zřídila komisi pro dopravu, která bude podněty k dopravě projednávat a navrhovat opatření. Rada města zasedala i v tomto týdnu a věnovala se nutné opravě chodníků v Družstevní ulici, úpravě venkovního areálu před pavučinou nebo například monitoringu obsazenosti parkoviště u nádraží. To bude mít nové detektory volných míst, interaktivní cedule i mobilní aplikaci. Celý systém v hodnotě 150 000 korun město získá bezplatně. Pro tento týden je to vše.
V tom dalším se vydáme na ples vinařů i farní karneval. Přineseme výsledky již zmiňované ankety Sportovec roku a nahlédneme do příprav slavností mandloní a vína, které ovládnou naše město už za 2 měsíce. Děkuji vám za pozornost a budu se těšit na viděnou.